na zemi jsou děti, ze vesmíru letí. Ti kružaní v lesamé atomy, vězdy pobývají a díky časa hrají. Možno tak je to jako my. Plné děti jsou tě světy, o ktorý každý večer smíme prasadněme do rakety. A za nimi poletíme, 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 poletíme. Raketa tý děti nám už asi letí. Možno, že zajtra ráno pristane na okraji lesa, aj bude celku plesat. Každý večer smíme raz na sadu do rakety. Možno, že ti povidíme, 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 povidíme.